Zkus mluvit. Hello. Tak, dobrý den. Já vás vítám na své přednášce o kompresi dat. A dneska budu mluvit o nějakých takových Linuxových nástrojích, jako je LZ4, GZIP, LZMAčko, BZIP2. Určitě to znáte, hromada nástrojů, s kterými jste se setkali a které používáte. A mě právě zajímalo, jak ty nástroje fungují uvnitř. To bych vám chtěl vysvětlit. A pak jsem udělal takové srovnání, který je rychlejší, který je účinnější. A mám tam z toho vyvozené nějaké závěry, tak to si myslím, že bude zajímavé. Tak pojďme na to. Dneska nebudeme probírat takové ty archivační programy, co umí vytvořit zipko, ale budeme se zajímat o kompresní algoritmy, které jsou použity uvnitř toho zipka nebo jiného kontejneru. A právě uvnitř formátu zip je použit formát, který se jmenuje deflate a vyvinul ho v roce 1991 nějaký americký programátor Phil Katz, jestli to znáte. To byl strašně geniální programátor, založil PQWare, jestli vám to z dob MS-DOSu něco říká, a vymyslel spoustu nástrojů pro kompresi dat a právě nejdůležitější byl PKZIP, který uvnitř uměl ty soubory zazipoval a uměl je komprimovat tou metodou deflate. A ta metoda deflate předběhla svou dobu. Ona byla na začátku 90. let strašně účinná, takže se rozšířila a dneska už to máme nějakých 33 let a široce se používá stále, je to starý standard, takže o téhle metodě je důležité mluvit. Potom někdy v roce 93 implementoval tuhle metodu program GZIP a pak v roce 95 vznikla spolu s PNGčkem knihovna Zlib, která ji taky implementuje. Tak tohle jsou asi dva nástroje, které znáte z Linuxu. Takže teď už víte, že uvnitř funguje nějaký formát deflate. Ta metoda deflate, to je kombinace slovníkové kompresní metody LZ77 a Huffmanova kódování. Já vám tady ty metody za chvilku vysvětlím. Teď bych jenom rád prošel jednotlivé nástroje, které můžeme v Linuxu použít. A vlastně něco o nich řekl, abyste pak věděli, co budu srovnávat. Pro tady ty soubory .gz, pro ty zagzipované soubory, existuje nástroj Zopfly, který zkouší různé rozdělení do bloků při té kompresi deflate, což je složitá optimalizační úloha a on to zkouší jako brute forcem a je extrémně pomalý, klidně vám může běžet několik dnů, ale za to vám vytvoří o nějakých řekněme 20-30% menší ten gzip soubor. Takže nemusíte gzipovat pouze gzipem, ale jsou na to různé nástroje, které jsou účinnější. Jako další
takový command lineový nástroj. Dřív se tím zipovali zdrojáky kernelu, teď už od toho upustili teda, je bzip 2. Bzip 2 byl vydán v roce 96, tedy už v druhé polovině 90. let, a je založen na takzvané Barrowsově Wheelerově transformaci, na move to front transformaci a Huffmanovu kódování. Vysvětlím všechno. Je efektivnější než deflate. Jo, doba pokročila, BZIP 2 komprimuje soubory účinněji než, než ten stařičký GZIP. Existuje dneska už nástupce BZIP 2 a ta se jmenuje BZIP 3. To asi neznáte. Jo, zkuste si pogooglit BZIP 3. Já to mám přímo v balíčkovacím systému v Gentoo. A to je nástroj, který je taky založen na té Barrowsově Wheelerově transformaci, ale je mnohem účinnější. Je opravdu masivně účinný. Třeba nějakých HTML souborech dosáhnete kompresního poměru klidně 13:1. Je to jako brutálně účinný program. Akorát, že se dneska jako moc nerozšířil. Je to novinka z roku 2022, tak zkuste se na to podívat. Potom určitě znáte nástroj 7 nebo 7z, například z veřáce 7zip. A tady tenhle program umí uložit soubory do zipu a umí používat kompresní metodu LZMA, což je algoritmus někdy z roku 99 a asi znáte XZ Utils, nedávno měli takový menší skandál a právě tady ta knihovna taky používá LZMA a je to docela účinný algoritmus, není tak pomalý jak ta BZIP 3. Takže to je další věc, s kterou jste se mohli setkat. Potom, pokud komprimujete něco a chcete to strašně rychle rozbalit, tak asi používáte LZ4 anebo stařičké LZOP. Ta LZ4, to je taky slovníková metoda založená na metodě LZ77. A na rozdíl od jiných kodérů nepoužívá entropické kodování, ale pouze zakóduje ty offsety a délky shody do bajtů, do půl bajtů. Takže tím, že vynechala ten entropický kodér, je rychlá. Existuje odnož LZ4, která se jmenuje LZ4HC, která trošičku díl komprimuje, ale vytvoří za to o něco menší soubor. Jo, takže tady to je ten trade-off mezi dobou komprese a tou účinností, efektivností komprese. Ještě před LZ4 existovala metoda nebo nástroj LZOP, který implementuje slovníkovou metodu LZO, také založenou na LZ77, a to LZOP je zaměřeno na rychlost dekomprese. Ale už je to starý nástroj a ta LZ4 ho překonává. Jestli sledujete tady tu oblast kompresních nástrojů, tak Google i Facebook vydávají svoje nástroje, rychlé a účinné nástroje. Jedním z nich je Brotli, který byl vyvinut v roce 2013 společností Google. Je to nástroj od Google, je zase založen na LZ77 a Huffmanovu kódování a je zaměřen především na kompresi webu, na HTML, kaskádové stry, JavaScript, XML a takové soubory. On má totiž statický slovník, v kterém má často vyskytující se fragmenty právě z těch webových stránek, takže obzvlášť webové stránky
dokáže je komprimovat účinněji. Potom máme zase od společnosti Facebook nějaký Z-standard nebo ZSTD. To je nástroj, zase to jde chronologicky za sebou, z roku 2015. Vidíte, že už se blížíme do současnosti. A ten dosahuje podobných kompresních poměrů jako deflate, ale je rychlejší. Jo, to je podstatné. A při maximálním kompresním poměru to můžete nastavit na příkazové řádce, jestli chcete jako průměrnou kompresi rychlou nebo maximální, tak dosahuje kompresních poměrů blízko LZMAčka. Tak a já jsem tady teď zmínil spoustu algoritmů a vy je určitě neznáte, tak asi by bylo dobré aspoň trochu vás s nima seznámit. Tak první z nich je Huffmanovo kódování. To je velmi populární metoda a funguje tak, že ona si vezme symboly, které má kódovat, seřadí je a skonstruuje nad něma strom, a binární strom. A vždycky levá hrana, co vede ke každému uzlu, reprezentuje nulu a pravá hrana jedničku, nebo naopak. Jo? Asi to znáte, ale já to tady uvedu na příkladu. Máme tady zobrazeno 5 symbolů. Ale už tu nemáme ty symboly, máme tu pouze jejich pravděpodobnosti výskytu. Takže vidíte, že máme symbol s pravděpodobností výskytu 0,1, 0,1, 0,2 a tak dál. A co budeme dělat? Ten algoritmus funguje tak, že spojuje do nového uzlu vždy 2 uzly, nebo symboly možná, s nejnižší pravděpodobností. Takže na začátku vezmeme ten symbol s pravděpodobností 0,1, 0,1 a spojíme je do uzlu, který má kumulativní pravděpodobnost 0,2. A pak zase máme spojovat. 0,2 máme tady, 0,2 máme tady a 0,2 máme tady. A teď vidíte, Huffmanovo kódování je nejednoznačné. Můžeme si vybrat, který z těch uzlů, 2 z těch uzlů, které spojíme do dalšího uzlu. Takže tady jsme vybrali ten 0,2, 0,2 a máme tu uzel s pravděpodobností 0,4. A takhle spojujeme, až spojíme všechny, máme pravděpodobnost 1. A vlastně vytvořili jsme strom a cesty od kořene k listům v tom stromě reprezentují bitové sekvence, které se přiřadily jednotlivým bitovým kódům. Takže tohle je Huffmanovo kódování. Já myslím, že většina z vás už to znala. Potom spolu s tím Huffmanovým kódováním se používá ještě aritmetické kódování. To má proti němu některé výhody, můžete si to přečíst tady na tom slajdu. A většinou se vysvětluje tak, že máte interval od 0 do 1 a jednotlivým podintervalům tohoto intervalu přiřadíte jednotlivé symboly. A teď kódujete symbol a v případě, že měl malou pravděpodobnost, tak bude zabírat hrozně úzkou část toho intervalu. A v případě, že měl velkou pravděpodobnost, bude zabírat velkou část. A ta pointa, co vede ke kompresi, je, že k reprezentaci intervalu úzkého potřebujete hodně bitů. A k reprezentaci širšího intervalu stačí málo bitů. To je aritmetické kódování. Já tady na něho mám příklad. Máme kódovat symboly A, C, A, B. Takže
Ačko tu máme dvakrát, to má pravděpodobnost 0,5. Potom Cčko a Bčko tu máme jedenkrát, to znamená, každý má pravděpodobnost 0,25. Začínáme s intervalem 0 až 1 a kódujeme Ačko. To znamená, vybereme ten podinterval velikosti 0,5. A tohle je náš nový interval, 1 až 0,5. Takže vidíte, že na reprezentaci přesnějších a přesnějších čísel potřebuju stále víc bitů. Ale když zakóduju Ačko, tak potřebuju méně bitů, než když v druhém kroku kóduju to Cčko a mám vybraný tady tenhle malý podinterval. Jo, to bude můj nový interval, tak to mi spotřebuje víc těch bitů. A teď kóduju zase Ačko, zase vyberu tu horní půlku, to je můj nový interval, pak vyberu Bčko, to zabere hodně bitů a zase mám nový interval. A výsledkem toho kódování je jakékoliv číslo z toho finálního intervalu. Tak tohle je aritmetické kódování, je to takzvané entropické kódování, stejně jako to Huffmanovo, protože se snaží komprimovat symboly co nejblíže jejich entropii. Tak. Teď já už jsem tady hodněkrát zmínil metodu LZ77, tak pojďme si rychle říct, co to je. Je to slovníková kompresní metoda a funguje tak, podívejte se tady na ten rámeček. To je okno, plovoucí okno. A data tečou zprava doleva do tohoto okna a pak vytékají ven. A tady ta levá část toho okna, to je vyhledávací buffer, neboli ten slovník. A tady ta malinká část, to je předvídací buffer. A pointa té LZ77 je taková, že ona hledá shodu, co nejdelší shodu, nalezenou v tom předvídacím bufferu uvnitř toho slovníku. A když ji najde, tak zakóduje mi takovou značku, v tomhle případě tady našla shodu 3 písmen EAS. A našla ji tam na pozici 13, takže vyprodukuje se na výstup značka. Na pozici 13 je shoda délky 3 a další symbol, který už byl neshodný, je Ečko. Jo? Takže to je taková jednoduchá slovníková metoda, protékají data a ona naproti tomu na výstup produkuje takovéhle značky. A ty jednotlivé metody i často používají a liší se například v tom, jak tady ty značky zakódují, jestli pomocí Huffmanova kódování nebo pomocí nějakého jiného kódování. Tady máte ještě ukázku, co to dělá při nenalezení shody, to je to 00R, a že shoda může překročit hranici vyhledávacího bufferu. Jo, to jsou takové implementační detaily, ale ten základ té metody je jasný. Potom u té BZIP 2 a BZIP 3 se používá takzvaná Barrowsova-Wheelerova transformace. A tu publikovali nějací výzkumníci v roce 1994 a je to bloková, nikoli proudová transformace, je bloková. To znamená, ona musí načíst megabajt dat nebo 16 megabajtů dat. Teď je tam bude nějak přehazovat, bude počítat tu transformaci a po dlouhé době vyplivne zase blok megabajtů nebo 16 megabajtů dat. Je to bloková transformace, je to její nevýhoda, je to pomalé. A co ta transformace dělá? Ona jenom přeuspořádá to pořadí těch symbolů. A přeuspořádá ho tak, že jako přeuspořádává ty vstupní data takovým způsobem, že na výstupu budou stejné symboly rádoby ležet za sebou.
A nebo případně budou ležet ob jeden symbol. A nebo případně budou ležet ob dva symboly. Ale skutečně v největším počtu budou ležet hned za sebou. Ta transformace je takhle přiskládá. A to je výhodné pro takzvanou move to front transformaci, která požírá ta vstupní data a nahrazuje je za indexy do tabulky všech symbolů. Ale vždy, když vyprodukuje symbol, tak tenhle symbol přesune na začátek té tabulky. Takže když se vám zopakují symboly za sebou dvakrát, pětkrát, desetkrát, tak ona poprvé vyprodukuje nějaký index a pak produkuje nuly. Nuly za sebou, což se strašně dobře komprimuje. Tak tohle je dobré spojení takzvané Barrowsovy-Wheelerovy transformace a move-to-front transformace. Jo, a mluvíme o tom kvůli té BZIP 2 a BZIP 3. Ukážu to na příkladu. Máme takovýhle vstup, prosím, podívejte se na to. A co já udělám? Já vytvořím všechny rotace tady toho vstupu. Seřadím je. Tady máte seřazené rotace. Vidíte, že stále je tam ten vstupní řetězec, ale je orotovaný. Je to seřazené abecedně a výstupem té transformace jsou poslední symboly, poslední bajty tady toho, těch seřazených rotací. A tady máte ten výstup. A skutečně vidíte, že to měkké I je tady umístěno dvakrát hned za sebou a to S je tady třikrát hned za sebou. Ano, dotaz? Jo, to se asi notebook vypl, děkuju. Jo, takže tady vidíte ještě jednou výstupní bajty té Barrowsově-Wheelerovy transformace a tady vidíte tu move to front transformaci, že ona vyprodukuje nějaký index a když se ty symboly vyskytují za sebou, tak ty indexy jsou nula a nuly a malé čísla se nám hrozně dobře komprimují. Pardon. Tak a já jsem všechny ty tady metody, které jsem zmiňoval, srovnal. A srovnal jsem je na tomhle datasetu, na těchhle souborech. Prosím, podívejte se na to. Takže vidíte, že tady máme nějaký textový soubor, nějaké HTML data, nějakou MySQL databázi, nějaké DL-ko, spustitelný soubor. A jsou tu různé data. A já jsem všechny tady ty nástroje, o kterých jsem dneska mluvil, srovnal, co se týče kompresního poměru. Takže já jsem je nastavil tak, aby komprimovali extrémně pomalu, ale aby dali pokud možno co nejvyšší ten kompresní poměr. Jo, větší číslo je lepší. Větší číslo je lepší kompresní poměr. Tady vidíte třeba 4,5, to znamená, že já jsem ten soubor zkomprimoval 4,56krát. Jo, větší číslo je lepší. Dvojka, že jsem to zkomprimoval 2:1, jako dvakrát. A co tady vidíte? BZIP 3 je slušně výkonný. Ve většině případů BZIP 3 to vyhrála. Potom tu vidíme, že BZIP 2, Brotli, ZSTD a LZMA jsou také slušně účinné. Jsou to dobré kompresní metody. A pak tu máme nějaký ten deflate,
To je to G-zipko a to Zopfli. A tady vidíte znatelný skok, že to není tak účinné. Takže pokud ukládáte data do G-zipu, tak jako můžete je mít dvakrát tak účinněji zkomprimované, když vyberete některý jiný nástroj. A pak tu máme tu LZ4 a to LZOP a to vidíte, že to má velmi malý kompresní poměr, ale to je účel. Účel je, aby ta LZ4 byla rychlá při kompresi a při dekompresi za cenu méně účinné komprese. Jo? Takže to je kompresní poměr a všimněte si, co se nám dobře komprimuje za data, je hlavně to XML-ko, čili takové ty jako HTML soubory a podobně, na nich lze dosáhnout vysokého kompresního poměru a ty ostatní soubory, ty se komprimují o poznání méně a dosažitelný kompresní poměr je třeba 4,5. Dneska, když komprimujete data bezestrátově, tak pokud vyberete vhodný nástroj, tak je zmenšíte plus minus 4,5krát. Jo? Potom tady máme, jak rychle se ty data komprimovaly. Ne, pardon, dekomprimovaly. Rychlost dekomprese. A vidíte tady, že LZ4 je naprosto nepřekonatelná, ta dekomprimuje v stovkách megabajtů za sekundu, blíží se to gigabajtu za sekundu. Jo. Potom ZSTD je taky pěkně rychlé. Pěkně to nabrhl ten Facebook. Potom LZOP a Brotli jsou taky celkem rychlé. Ostatní metody jsou někde mezi nima a speciálně se podívejte na tu BZIP 3. Ona byla naprosto nejúčinnější, ale podívejte se, jak je pomalá. Ona je skutečně nejpomalejší z nich. Dlouho si počkáte na to, než se vám ten soubor zkomprimuje. Jo, tak tady jako si dejte prosím do souvislosti ten kompresní poměr a rychlost té dekomprese. Že ono to jde proti sobě. Tady máme rychlost komprese. Když jsem se snažil dosáhnout co nejlepšího kompresního poměru, čili ono to měření zas takový smysl nedává, je to jenom orientační. Ale podívejte se, třeba Zopfli. Ta komprimuje méně než 0,1 MB za sekundu. To je naprosto extrémně pomalý nástroj. LZ4 komprimovalo rozumně rychle. RAR byl blesku rychlý. Jestli si pamatujete ještě, co je RAR, tak pořád ho má smysl zahrnovat do porovnání, protože je relativně rychlý při kompresi. Co má smysl, je podívat se na rychlost komprese se zaměřením na rychlost. Já jsem nastavil ty nástroje tak, aby komprimovali co nejrychleji umějí bez ohledu na kompresní poměr. A tady vidíte, že zase jasně vyhrává ta LZ4 s několika stovkami megabajtů za sekundu. Komprese není tak rychlá, jak dekomprese, ale pořád je to ohromně rychlé. Za zmínku stojí ještě LZOP, ZSTD a Brotli a ty ostatní metody jsou pomalé. Jo, necílí teda na rychlost komprese, cílí víc na kompresní poměr a v tom důsledku jsou pomalejší. Tak, teď, co by jsme si z toho srovnání mohli odnést? BZIP 3 je v současnosti jeden z nejúčinnějších kompresorů, dokonce přibližně o 15 až 25% účinnější než BZIP 2.
Potom ten optimalizační nástroj pro deflate, který se jmenuje Zopfri, zlepší kompresní poměr oproti gzipu o 3 až 8%. To není moc, trvá to obrovsky dlouho a skoro bych řekl, že nemá cenu to používat za tak malý přínos ke kompresnímu poměru. Potom LZOP, LZ4 a GZIP jsou relativně rychlé a s nízkým kompresním poměrem. Jsou zaměřené na rychlost a ten kompresní poměr tam jde stranou. Potom LZMA, ZSTD a Brotli dosahují relativně vysokých kompresních poměrů, nicméně BZIP 2 a BZIP 3 jsou ještě o něco účinnější. Potom LZ4 má s náskokem rychlejší dekompresi a ZSTD je taky poměrně rychlé. Jo. Potom LZMA, BZIP 2 a BZIP 3 jsou při dekompresi hodně pomalé. Jo, to je daň za ten kompresní poměr. Prostě má to pomalou dekompresi. A ty nástroje, které tady testujeme, lze zaměřit na rychlost komprese. Jo, prosím, dáte parametr -1 místo -9 a oni začnou komprimovat málo účinně, ale za to rychle. A tady vyhrává LZ4, která dosahuje nejrychlejší komprese. Takže LZ4 bych vypíchl kvůli rychlosti a BZIP 3 bych vypíchl kvůli dosaženým kompresním poměrům. Takže když to zobecníme, co byste si tady z téhle přednášky měli odnést? LZ4 má velmi rychlou kompresi i dekompresi. Deflate je starý standard, je středně účinný, ale za to je všude podporovaný, má velkou kompatibilitu. A pro velmi vysoké kompresní poměry tady máme BZIP 3, která je dnes prakticky nejúčinnější z těch běžně známých programů. Na závěr bych ještě dodal, že všechny zkomprimované soubory jsem dekomprimoval a porovnal s originálem. Měřil jsem to na nějakém Threadripperu, starém, už poměrně je to Zen 2, 32 jader má, ale komprese i dekomprese běžely jednovláknově. A některé ty nástroje pro kompresi a dekompresi umějí využít více vláken. Takže tady by se nám za cenu toho využití více jader CPUčka ty grafy trochu proměnily. Jako zdroj, z kterého jsem čerpal, jak fungují ty metody uvnitř, můžu velice doporučit knihu Davida Salomona Data Compression. Lze ji nalézt na internetu v PDF-ku. Asi to není úplně legální, ale můžete ji stáhnout z internetu. Tak pokud vás tohle téma zajímá, tak doporučuji. A tady je ještě odkaz na ten dataset. Tak, tohle je ode mě vše. Teď případně, pokud se chcete zeptat na něco k té kompresi, jestli máte nějakou otázku, tak prosím, ptejte se. Ano. Ano. Je to pořád optimální, nebo jako je už na čase používat něco jiného a používá se to jenom proto, že to tak je implementované? Jo, takže otázka byla, že na webu se používá GZIP a jestli je to pořád dneska ještě optimální, anebo je k dispozici něco účinnějšího, tak vím o tom,
Je to asi především z hlediska té kompatibility, ale je možné použít k kompresi webu i jiné nástroje. A právě za tímhle účelem byl vyvinut ten Brotli. Takže je otázka, jestli se tvůrci jako Apache nebo webových serverů časem přikloní k tomu, že použijí nějaký modernější nástroj, ale zatím si myslím, že je to hlavně z hlediska kompatibility. Jo, máme účinnější nástroje, máme rychlé nástroje, ale je pravda, že ten deflate se strašně široce používá všude. Teda. Jo. Ještě nějaký dotaz, prosím? Ano, dotaz byl, jestli používám Linux, tak používám. Používáte tam místo swapu ZRAM? ZRAM nepoužívám. A myslím, že je v Linuxovém jádře implementováno teda několik kompresních metod. Na to asi vede ta vaše otázka. Právě, když jste to používali, mě právě zajímalo, jak je tam používáte algoritmus. Já jsem s tím týka začal nedávno a používám tam právě tu LZ4. Aha. Já jsem s tím mnohem víc spokojený, ten systém je svěžnější. Aha, tak děkujeme za připomínku, kdybyste chtěli použít ZRAM, tak tady kolega doporučuje použít LZ4, že je s tím spokojený, že děkuju. A prosím ještě vzadu dotaz. Ne, já si myslím, že ne. Zrovna ten BZIP 3, zrovna on to nemá, to množství vláken možné specifikovat jako parametr. Dokonce ani neumožňuje specifikovat velikost okna nebo nějaký parametry, které by ovlivňovaly rychlost a účinnost komprese. Je to jenom takový monolitický nástroj, který spustíte a on vám vyplivne ten výsledek. Jo. Taky děkuju. Takže vidím, že už žádné dotazy nejsou. Tak já vám tímhle děkuji za pozornost a je to ode mě vše.